trochu takhle tady spolil pronikajícího Jablonského. Ono to nebylo moc vidět, ale byla tam ve hře i ruce, kterými se stoper opřel do svého soupeře. Milan Škoda. Hned několik jeho spoluhráčů. Ještě jednou se pojďme podívat na tu obrovskou šanci. Hušbauerovi to nesedlo. A tady vidíte ten fantastický zákrok, který předvedl brankář Bate. Urazítkoval nejprve břevno a potom se svezl na tyč. A tady vidíte, že Josef Hušbauer to prostě v noze má. A měl by se nutit do častějšího zakončení. Ne nadarmo byl kdysi nejlepším střelcem naší nejvyšší soutěže. Že to umí za hranicí 16. Tady uvidíte tu jeho tvrdou střelu a navíc to zaplavalo ještě ve vzduchu. Červický měl co dělat, aby alespoň...